Strana 13. Před druhým cvičením vidím další žlutý rámeček. V úvodu vidím úsečku AB a ještě úsečku CD. Co s nimi budeme dělat? Grafický součet úseček a tady grafický rozdíl úseček. Tak se nejdříve podíváme na ten součet. Provedeme tak, že narýsujeme libovolnou přímku a pomocí kružítka, na ní přeneseme jednotlivé úsečky za sebe. Takže úsečka AB je na té přímce jako úsečka XY, je jí délka, a úsečka CD je i hned za ní, takže je to úsečka YZ přeneseno. Úsečka XZ je grafickým součtem úseček AB a, a CD. Zapisujeme: úsečka XZ rovná se úsečka AB plus úsečka CD. Pro délku úsečky XZ platí délka úsečky XZ rovná se délka úsečky AB plus délka úsečky CD. Tak to je jasné. Jedna úsečka, druhá úsečka hnedka za ní. No a ta výsledná úsečka je grafickým součtem těchto dvou úseček. Tak teďka rozdíl, grafický rozdíl úseček. Provedeme tak, že narýsujeme libovolnou přímku a pomocí kružítka na ní přeneseme delší úsečku. Delší úsečku. Od koncového bodu této delší úsečky přeneseme kratší úsečku dle obrázku. Takže tady, když si vemu ty dvě úsečky, na první pohled delší je tahle, ta úsečka AB, takže ta byla přenesena na přímku jako úsečka KL, a teďka od koncového bodu, čili zpět, přeneseme úsečku CD. No a co je grafickým rozdílem? Úsečka KM je grafickým rozdílem úsečky, úseček AB a CD. Takže tady to, tohleto. Zapisujeme úsečka KM, rovná se úsečka AB minus úsečka CD. Pro délku úsečky Km platí délka úsečky Km, tady to, rovná se délka úsečky AB minus délka úsečky CD. Takže jsme si zopakovali, co ještě víme o grafickém součtu a rozdílu. Tomu jsme se na videích pro čtvrtý ročník již věnovali. Kdyby tohle bylo málo, tak si ty, ta videa ještě najděte. No a půjdeme do dalších videí, kde si grafický součet a potom grafický rozdíl ještě procvičíme.